Já vás vítám u dalšího videa. Dneska tady budu hrát hry, co je prostě vyhledávanější víc na internetu nebo míň. Takže tohle nechci. Ach jo, tak vydržte chvíli, já se jenom tady nainstaluju něco. Tak a jdeme ještě. Už to instaluji, pro boha. Tak chvíli počkáme a teď si zahráme zatím water. No, je to prostě to vogány. A na začnu minutu. Takže jdeme hrát. Jdeme ke knížce. Já nevím, já už to znám. Už jsem jeden díl na tohle točilo. What? Skáčeme do vody. Pardon, já jsem teďka chvíli nemluvila, protože já jsem se teď zamyslela, zapomněla jsem, že natáčím teď je. Já se jdu podívat, jestli už to mám stáhnuté. Asi jo. Jo. Tak to jdeme hrát. Mám to aktivní. Co? Tak já jsem úplná blbka, protože vůbec nevím. Jo už. Christmas Classic. Dáme vánoční, tak. Co? What? No tak fakt jako je to úplně... Oh. Správně. Tohle bude mít, myslím, že víc. Jo. To bude mít víc. Míň. Jo, tak. Tohle bude mít víc, myslím. Jo.
Tak to bude mít asi víc. Jo, ty jo. Chymne. To bude mít víc. Ne, kurník. No, sedm, no. No. Tak jdeme to zkusit ještě znovu a... Reklama. Nechci. To bude méně. Ne! Tak to hej, tak jako ale... jdeme to zkusit ještě znovu a fakt. Teď to dáme. To bude mít víc. Tak jo, tak. Míň. Míň. Ne, víc jsem chtěla dát, ježiši. To bude mít víc. Ne! Kurňa, ježiš. Jak dlouho natáčíme 7 minut? No. Tak to zkusíme ještě znovu a teď to dáme. Dáme víc než 2. Víc než 7, protože... Reklamu nechci. Oho! Svíčky nebo... Já, stejně. Nevím. No. What 5 milionů? No tak. To nejde. No, tak jenom 70. Tak to bude mít víc. No. Víc? Oh. Aha. Tak jo, tohle bude pro tohle video všechno. Dejte like, odběr, komentář, budu se těšit na další video a mějte se krásně a čau.